Kateřina Sloukalová za sebou má vyhraný zápas, když Anu Markvartovou udolala ve dvou setech. Kateřino, jak tento duel hodnotíte? No, já jsem se ze začátku necítila moc dobře, měla jsem tam trochu problém s nohama rozhýbat je po cestě, takže na začátku jsem celkem bojovala, ale pak jsem chytla rytmus a už to šlo líp. Chvilku jsem tam měla nějaké výpadky, kdy jsem zbytečně vyhazovala míče a dávala je zadarmo, nebo jsem udělala 3 nebo 4 dvojchyby do gemu, to mě přijde velmi zbytečné, no, jinak jsem hrála celkem dobře. Co si myslíte, že ten zápas rozhodlo? Řekla bych, že psychika soupeřky, ona hrála dobře, ale bylo tam vidět, že se trochu rozčilovala a to myslím, že byl ten rozdíl. V loňském roce jste 3x postoupila z kvalifikace do hlavního turnaje, ale letos je to váš první turnaj, vůbec první. Proč nastupujete až teď? Protože já vlastně jsem byla v maturitním ročníku, takže jsem dělala maturitu a zařizovala jsem hodně věcí ohledně Ameriky, protože jdu studovat do Kalifornie, takže jsem neměla čas tolik trénovat. Co míníte v Kalifornii studovat? No, mě baví matika, fyzika, takže asi tady tím směrem, ale rozhodně tam jdu kvůli tenisu a to je asi všechno. Byla maturita náročná? Určitě, já nejsem ten typ, co se to snaží podcenit a učila jsem se tak nějak některé předměty už od listopadu, takže to bylo velmi náročné pro mě a zejména pro tenis, protože nemám ráda, když vlastně škola ovlivňuje můj tenis, což v tu chvíli rozhodně ovlivňuje. Dá se vůbec tenis kloubit se studiem? Určitě, já jsem nikdy vlastně takový individuál neměla, měla jsem jenom omluvenou absenci, jinak jsem chodila normálně do školy a hrála jsem tenis po škole. Je to hrozně náročný, vím to z vlastních zkušeností a když někdo chce mít studium i to ten tenis, tak musí to bohužel obětovat nějaký čas. Z kterých předmětů jste maturovala? Maturovala jsem ze státní češtiny, matiky, ze školní matiky a angličtiny. Teď se vrátím zpátky tenisu. V loňském roce jste tady v Přerově svedla v kvalifikaci velmi vyrovnanou bitvu s Úrovou, kterou jste nakonec prohrála. Jak vzpomínáte na tento duel? No, musela jsem se z tohoto zápasu velmi poučit, protože jsem měla asi 6 nebo 7 matchballů. A dalo mi to celkem hodně, bolely mě záda a to byl můj první turnaj po měsíční pauze nebo něco takového a bylo to fyzicky velmi náročné, protože Hanka hraje nejen udržovací tenis, který neříkám, že je špatný, ale umí i zrychlit hru, takže to bylo hodně náročné tento zápas a my máme většinou vypjaté zápasy. Půjdete studovat do USA, do Kalifornie, kde jsou především betonové kurty, betonový povrch. Tady je Antuka, který z těch povrchů vám sedí více? No, mně to jde na všech kurtech, jako mně to je úplně jedno. Ne, já mám radši ten beton, ale tam je to těžší s těma míčema, jestli je out nebo dobrý. A když tam jsou rozhodčí, není to takový problém, ale je mně to asi jedno, spíš ten hard. Tady na turnaji zatím rozhodčí nejsou, vy si ty gemy a sety musíte počítat sami, jak je to pro vás těžké? Není, tak já jsem zvyklá od malička si to počítat a měla jsem i kolikrát zkušenosti s polkami, které vlastně ty gemy a míče vůbec počítali si podle sebe a takže já už od jisté doby si to počítám sama, i když tam je nějaký ten rozhodčí a radši si to kontroluji. Ale je to lepší, když je tam ten rozhodčí. Mm-hmm. Ovládáte tu diskuzi a debatu, když se třeba hádáte, jestli ten míček byl dobrý nebo špatný? No, jako já nemám problém s tím, když soupeřka to nevidí, chce se podívat na ten míč v pořádku. Když já ho nevidím, chci se na to podívat v pořádku, ale kolikrát jsou tam míče, kdy opravdu to byl dobrý míč a jako podvádění nemám ráda, takže vlastně já tak nějak nediskutuji, ono to je, se snažím většinou být pomým, aby to bylo tak nějak prostě fair, no, nevím, jak to jinak říct. Já v tomhle jsem velmi nekompromisní. Váš herní styl je přirovnáván k Viktorii Azarenkové, je to váš vzor? Ano, tak Azarenka, ta, jak je velmi ambiciozní, celé vědomá, ona je úžasná, byla zraněná, pak se vrátila a mně se nejvíc líbí na ní to, že hodně hráček má respekt ze Sereny, což by mělo být.
ale ta Azarenka, i když k ní má respekt, tak se jí nebojí a jde do toho naplno, takže určitě patří mezi mé favority. Postoupila jste na tomto turnaji z prvního kola kvalifikace, jaké jsou vaše cíle na tomto klání? Vyhrát. To je bez debat, ale uvidíme, jak to půjde. Tady je konkurence veliká, konkrétně v Česku, to je jasný. Takže já určitě mám cíle jako vždycky vyhrát a budu proto dělat maximum. A jaké máte cíle do vaší následující kariéry a že jí máte ještě hodně před sebou? No, určitě během studia budu chtít zlepšit tenis, to je priorita číslo jedna a podle toho za 4 roky se rozhodnu, jestli budu chtít zkusit profi, anebo se dám studijní cestou. Kateřino, moc děkuji za rozhovor a ať se vám daří. Jo, děkuji.